Tak, děvčata, velká tady ještě pojď úplně nový, jo. no, jsme to měli úplně peněz. No, ještě. Pravda, jak tomu sednu. To tam. No, jo. Vás to strkalo, to strkalo prdelu a tyhle, jak dokumentuj to. Musíme mít nějaký vzpomínky. Ještě dneska to bude na YouTube, chlapče, ti to pak pošlu. Já jsem smazal fotku. Míro, usměv. Ty dráku jeden. Cože mi mrzkat? Je jeho láska. Tohle to ti já nebudu prdel. Fuj. Ty co tam dělal ty před chvilkou? Závaj tohle. Počkej, tady jdeme s kolou zavolíme, počkej. Počkej, jo. Tak sledujte, jak na Sitanským gymnáziu, jaký mají sklad na hulení. Čupte na to, jo. Tady dopředu. Tam se Prostě na sebe co nejvíc hulení, rozumíte? A pak to potom. Nebo tady, jo. Tady tohle na sebe prdele, tady to takhle zaspe. Ano, tohle je taky skvělé. To je prostě... To je vodárna, vole, to tady jako vždycky se naspe. A už to lítá, rozumíte? Jo, teď zkoušel zdokumentovat. Vícko, jo. Chovej to tam, vole, nehrej si s tím. Zavří to, je to schovaný. Jo, pojď tady toto, a teď tady ty díry, jo. Ty už se to otvírá. Tady je perdí, to je varné jak prase. Pouze pracovníci této Jo. Samozřejmě. Nejmenovaný Miroslav Šafář nám něco řekl. Ano, tam je náš profesor. Přibližíme si ho. Ježiš, Dancek, hoj! Tyhle praskný objektiv. do špinu. Dáčku. 12 hodin. Co Pavlínko? Nevím. Domů. Zahoď to a jde na to. Bereš kopce toho. Počkej, kde se ničí důkazy. Ano. Bereš